Krásný den, krásné pondělní odpoledne vám přeju. Já opět až po pár dnech, ale to je jedno. My jsme se naposledy viděli asi před hokejem, si myslím, pokud se nemýlím, ten byl ve čtvrtek. A já teďka nevím, jestli jsem na hokeji něco natáčela nebo ne. To je jedno, buď to uvidíte nebo ne. Nicméně já jsem tam teda zmiňovala to, že vlastně ten hokej by mohl být nějakým způsobem narušen fanoušky, kteří se nezajímají úplně o hokej, ale spíše o ty druhé fanoušky. A hokej teda opravdu narušen byl, respektive byl přerušen, ukončen hned po první třetině, ale ne teda kvůli fanouškům, jak se nepředpokládalo, ale jak se tak jako tady říkalo. Ale z důvodu toho, že byla na zimáku taková mlha, že prostě to bylo nebezpečné pro hráče. Jsou tady teďka takové dva tábory, jenom tak jako v rychlosti. Jedna tvrdí, že je to strašná ostuda prostě, že jako nemáme tady takový zimák, který by zvládal jako takové počasí a takovou situaci. A že se to mělo normálně dohrát. Já si teda osobně, ale to říkám jako like, a divák a částečně teda zainteresovaný, protože prostě tím, že Lubka hraje, tak nebo hrál, tak se ho prostě zeptám, že jo, co a jak. Ale zhodli jsme se na tom, že jako nebezpečné to bylo. Jako o tom ani potom, ten hráč jede, má puk a prostě najednou dostane bombu prostě zprava zleva, kdy to nečeká, kdy se nezapře a to je tak jako na otřes mozku anebo ukončení kariéry, že jo. Jako nebezpečné to bylo. Ale jako jestli to byla ostuda, že prostě není zimák schopný tady tohle zabezpečit. Já nevím, jako hokej je zimní sport, tak hraje se na podzim, zimě, maximálně na jaře. Ale kolik těch zápasů se hraje teďka v létě, jako když jsou prostě třicítky venku, je vlhkost venku a narve se vám tam prostě 2500 lidí a spocení hráči do toho, no tak hold, jako ta situace jako asi jako párkrát za tu sezónu nastane a je to přátelák, já bych to tak nehrotila, no takže. Já jsem teda v táboru, nic se nestalo a já bych to jako dál nerozmazávala. No, takže to je náš hokej, teda, ze kterého jsme viděli jenom fakt jako jednu třetinu. Ale jinak to byl pěkný hokej, když jsme ho viděli v té mlze. No a další věc je, že vám teda dávám jako update, co se týká obočí. A tohle teda vypadá v reálu jako ne tak hrozně. Tohle vypadá prakticky v pohodě, ale nevím, ta kamera to nějak jako moc do detailů vyostřuje, nebo jak bych to popsala. Vypadá to úplně zubaté, ale jakože až tak zubaté moc to není. Nicméně se to pomaličku, polehoučku začíná jako loupat. Tady vepředu už to mám výrazně světlejší. To jde vidět. Tady trošičku mi ještě dole zbývá. Ale nesmím se do toho rypat. Ale mám takovou jako tendenci s takým maličkem pěkně to tam jako tak odloupnout. Už mi to nevadí, ale vím, že to musím ještě pár dní jako vydržet. Ale když jsem nedočkavá, už bych to tak jako potřebovala mít jako sloupnuté všechno, abych si mohla umýt obličej, tak jak jsem zvyklá, že si dám vodu, mýdlo na ruku a celý ten obličej si takhle naraz umyju. Protože teď to dělat nemůžu, protože to nesmí přijít do kontaktu s vodou a když se odličuju vlastně těma vatovýma tamponkama nebo tím hadříkem, tak nevím, to tělo na to, nebo to, ta pleť na to asi je nějak zvyklá. A krásně mi to tu vyskákalo. Vypadal mi jak nějaký puberťák teďka. Poďobané čelo mám úplně, samozřejmě mě to nenechává jako klidnou. Mám ho teda tuplikované ještě víc než běžně, což mám nevím, posledního půl roku, nechápu z čeho. A samozřejmě si to rypu, že? Když se nemůžu rypat tohle, tak si rypu tohle a vypadám jak bych tam měla strůhadlo. Už to chce vodu teplou. Mýdlo z Rakouska, které si vždycky kupuju do zásoby a je úplně nejlepší. A umýt si celý ten obličej. Žádné vatové tamponky, tyčinky a nevím co všechno. To je úplně k ničemu, prostě voda a mýdlo. Tak pro mě, pro moji pleť úplně.
nezbytnost, kterou teďka prostě týden vynechávám a vypadám, jak vypadám. Ale jsem s tím zžitá, s tím obočím, zatím samé kladné ohlasy, musím říct, že nikdo mi neřekl, ježiš, to jsi musela dělat a nebylo by lepší, no, čisto měla předtím. Zatím ne, zatím všichni, jo, máš to super, jak ti to vybledne, to budeš mít úplně perfektní, to je úplně super, fakt boží. Takže spoko, paní Sezulková je kouzelnice. No a jinak co? Jinak na domě pokračujem, polystyren teda lítá tady všude možně, otevřu dveře, vletí mi tady polystyren, otevřu okno, vletí mi tady polystyren, takže ty kuličky, protože to brousili, tak ty kuličky jsou všude a už aby to bylo, protože fakt ten bordel je úplně šílený, ale udělat se to musí, no. Jinak dneska jsem byla dětská šupe nahoře na lešení, protože střechaři, že pojďte Savišek, říkám, ne, a pojďte nahoru za náma. Tak jsem tak jako vyskočila první patro, říkám, druhé patro už tak jako, třetí patro, říkám, kruci, to jak se nějak jako hýbe, čtvrté patro už tak jako začalo se mnou kymácet, nebo ten pocit. Říkám, hoši, to není úplně jako stoprocentní, takže jsem fakt vyšla až nahoru úplně a ptal jsem něco ohledně jako střechy, jak to tam vyřešit, protože to máme takové, takový prstenec kolem dokola, no, složité, já sama jsem tomu jako na začátku moc jako jsem to nepobrala, ale jak mi to ukázalo zblízka, tak už jsem to pobrala, ale chvilku mi to trvalo, protože jak jsem tam tak stála, tak jsem se fakt jako držela, teď jsem viděla pod sebou tu díru, nikde nic, já říkám, hoši, jako já vás sice jako poslouchám, slyším, ale vůbec nevím prostě, ten mozek je úplně někde jako jinde, já tady mám tak jako zatemněno před sebou a jako vůbec nedokážu přijímat ty informace, které mi dáváte a nějak na ně reagovat. Ale jak jsme to vyřešili? Střechu mít budeme, je to dobrý, nebude nám pršet na hlavu. Ale teda klobouk dolů před klempířema a před lidma, co dělají výškové práce. Je to o zvyku, to ano, ale na mě by to asi nebylo úplně. Tak, jinak co? Já si jdu dát kavčo. Jdu si pustit nějaký seriál na Netflixu, protože potřebuji na chvilku vypnout a pomaličku půjdu stříhat video, protože ježišmarja, zase tady 8 minut kecám, to je hrozné. Nevím vůbec, kolik toho mám, toho materiálu a to je děs se mnou, pak to dělám všechno naraz a vůbec nemám představu, no. Ale já ani nemám představu, co tady z toho videa bude, protože to je takový mišmaš všeho. No nic, uvidíme, necháme se překvapit. A mám tady pro vás takový tip na rychlou a jednoduchou véču. Dala jsem upéct květák, ale neměla jsem cizrnu. Tak jsem tam úplně na závěr dala slunečnicová semínka, je to trošičku chroupe. A budu to dávat právě tady na tortily, ale jsou ty semínka z Lidlu. A jako dip jsem udělala jenom obyčejný jogurt se solí, s česnekem a s trochou pepře. Takže to jdu tady naaranžovat a jdeme večeřit. Walking down the streets that we used to know. Hearing all the voices of past hellos. Dámy a pánové, krásnou sobotu. Tohle dřevo bylo úplně na brutální hromadě tam. Tak ho společně se mnou Lubošek přeskládá. Musíme ho někam uložit. Asi ho uložíme tam. Pak musíme ty plechy odvést. Pak já mám teda za úkol tady tu hromadu dřeva poskládat někam, nevím kam. A děcka, je tu všude takový bordel. No. Že to se normálně nedá. Dobrý? Jo. Hlavně, že máme rajčata.
No, my máme teďka takovou krátkou pauzu na oběd a já jsem si říkala, že to chce fakt něco super jednoduchého, takže tofu, opět pěkně na pánvice s grilovacím kořením, udělala jsem zeleninku, květák, paprika, pečeňáky, no a tady ta hromada, která byla tam, tak už tam není, už je tam. Je to jakž takž poskládané a po obědě a po siestě a po pauze, Lubošek, přijde na řadu tady tahle hromada, no, takže. Hej, co dělat, no? I can't seem to find you now. It's been so long since I've seen your face. And all this time keeps passing by. Without you here in my arms, and I can't seem to understand why you left me behind. Krásný den, krásné pondělí vám přeji. Máme teda odpoledne a dneska je 5. Já jako tak lehce přestávám mít přehled a pojem o tom, co je za den, kolikátého, a že vlastně prázdniny skončily, jsem zjistila dneska. No, to je jedno. My jsme o víkendu teda celou dobu dělali jsme furt něco a já nevím teda, co se mi tam stihlo natočit nebo ne, protože to bylo takové hektické, ale uklidili jsme vlastně tady ty plechy, to byla jedna hromada, druhá hromada, tak ze dvou velkých hromad jenom jedna menší. Tady to dřevo jsme probrali, co je použitelné, tak jsme si schovali. Co je nepoužitelné, půjde na podpálku. A trošku jsme tady tak nějak jako pogruntovali. No a jako bordel je tady pořád stále, ale už to není taková hruza, jaká to byla. No a mezi tím, co jsme uklízeli, nám přijela nová postel. Tady je část. Jsou další části. Je to všechno zabalené, samozřejmě, aby to nešlo vidět. Tady je zadek, to nic. A máme to tady teda takto hozené, protože není místo, že všude je bordel. A budeme to rozbalovat fakt, až tady nebude prach, až tady bude všechno čisté, tak bude i nová postýlka. No. Na tu se teda jako extrémně těším. Ta je totiž úplně houžo božo, dle mých představ. A máme to teda od pana Finka, který má postele Fink. A můžete si vybrat materiál, velikost, tvar, výšku, délku, šířku a tak dále a tak dále. Takže postele Fink. Ukážu vám potom pak jakože finální sestavenou verzi samozřejmě. Ale ještě to chvilku potrvá. Ještě tady bude odpočívat. Zamávej tam všem. Žuňu papa. Já vám jdu ještě ukázat, co jsem si ještě dneska koupila. Čekali jsme na děti a tak jsme vlítli do obchodu a já jsem si tam pořídila tady ten boží svetr. Já teda jako nejsem nějak jako na zvířecí vzory, ale tak nějak se tam na mě smál. Takže tenhle svetřík na podzim, úplně ideálka. K tomu cyklistické kalhoty, nebo ne k tomu, ale opět teda zvířecí vzor. U nich jsem jako taková celkem nejistá, protože říkám, není to jako moje parketa, tady ty zvířátkové vzory, ale jsou příjemné a když jsem si je zkusila, tak jako vypadaly dobře, no tak uvidíme. Nebo já jsem se v nich cítila dobře, že jo. K bílému tričku, k teniskám, já si myslím, že to půjde, uvidíme. No a na závěr, tyhle krásné mušelínkové šaty mají teda gumičku na dlouhém rukávu, krásně se dají vyhrnout, drží to,
ta délka je tak jakože pro mě vysokou poměrně na hraně, mám je jako tak nad kolena. A segra si je zkoušela taky, mimochodem má i segra, takže budeme jak dvojky. A mohly by být o malinko jako delší, no, jsou tak jako akorát, si myslím, že kratší už by to jako nešlo u mě, ale vzhledem k tomu, že ta barva je prostě úplně fakt jako nádherná a ten materiál strašně příjemný, tak se mi tam nemohla nechat. Takže tři moje dnešní takové rychloúlovky. Je potřeba si udělat radost, protože hlavu mám jak demižon ze všeho a ještě nekončíme. Takže bude to náročné. Ale teď si jdu dát kávu a potom se vrhnu na zahradu a vzhledem k tomu, že nám odvezli kontejner, tak asi budu zametat před domem, protože je to na chodníku, tak ať nás tady nepomluví, že jo. Já vás zdravím u sobotního odpoledne. Já ani nevím, kdy jsem naposledy natáčela, se přiznám. Tady ten vlog je tak rozprcaný, že jsem chvílema přemýšlela, že se na to jako vykváknu a že začnu prostě nějak znova. Protože to, co se děje mimo těch pár minut, kdy se načančám před kameru a snažím se vyplodit něco kloudného, tak jsou extrémně náročné, především psychicky, ale vůbec si jakoby nechci tady tohle, to, co se děje, jakože teď aktuálně absolutně nemám jako nějakou potřebu nebo prostě nechci to nikde nějak jako ventilovat. A jen prostě, ať víte, že jsem se jako na to nevyprdla na ten vlog, že jsem strašně chtěla vám všechno tady tak nějak jako postupně ukázat, ale prostě nebylo to v mých silách. A několikrát jsem si říkala, že to prostě fakt jako utnu, ale bylo by mi to hrozně líto, především kvůli tomu, že jsem jako měla nějaký jako start, co se týká třeba domů nebo toho obočí, protože já z toho mám prostě hroznou radost. A tak jsem si říkala, že by byla jako fakt škoda tady tohle ukončit jenom tak, aniž bych vám jako neřekla nebo neukázala nějaký výsledek. No a dneska máme 10. Já jsem tam byla 23. takže nějakých 14 dní, 18 dní, tak nějak, cca. Zpátky jsem teda byla na obočku a tohle je už prakticky skoro, fakt jako furt skoro, finální výsledek. Mám to všechno vyloupané, mám to všechno vyhojené. Samozřejmě půjde ještě korekce, která jako doladí takové ty detaily. Já nevím, že tady se to prostě, je to tmavší nebo světlejší, nebo tady chybí milimetr. To jsou fakt jakože detaily, ale ten tvar jako takový a ta barva jako taková už jsou teďka prakticky z 80% jako finální. Já doufám, že to jde tady vidět, i když je sice teda přírodní světlo tady, ale asi tak nějak to tady vypadá za poslední 14 dní. Ano, ale ať teda ukončím téma obočí, tohle je teda finální výsledek na denním světle, i když stojí za prd, protože tady máme plachty lešení, ale nijak nepřisvěcuju a je to teda bomba. A já jsem teda spokojená. Tak, zároveň teda krom ukončení téma obočí ukončuji i tady ten vlog, protože už já vůbec nevím, kolik toho mám, jak to vypadá, jestli z toho vůbec něco sestříhám. Je to bída, děcka, ale já se polepším, fakt. Až se to trošku uklidní a uklidí tady kolem dokola ten nepořádek, tak najedu zase na takovou tu klasiku a bude dobře. Tak jo, mějte se krásně, doufám, že se krásně, to mi hezky tam jako zarečelo.
Mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like a odběr. Sledujte mě na Instagramu, na blogu, na Facebooku, mrkněte na e-shop, co jsou tam za novinky a já se na vás těším už teď u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!